Začne to na v pondělí práci a nemusím se zdržovat, já jsem napíšu na lístek. Tak jo, jak chceš. To je 34 mi tak to 34, jo? No, 14 pivo a 3 korun sklínka. Mhm. Já myslím, že To bude bezpěný. já jsem mu říkal, že mu zavolám, že můžeme to čáka na stojáka si. Ne, lahováča, do ominu. Nebo si můžu na toho mývat a si počkám chvíli. Ne. Dá u televizky, víš, lahováčka. Víš, máš to tady na kraju. Ty vole. Ty vole. To jsem neviděl. To je Kamarád. teda matroš, vole. To je ta banda, co jsem viděl já. To je 20 prasat, ty vole. Ty vole. Čumíme po dřevě, ty vole, a No. sejmul by ze 3 prasata. Kurva, tož to bylo. Ale já si myslím, že to dřevo je poskáraný v prvním momentě nad tím, na Váďo, tak dneska silnici, pivo jo. nebude. Flínta, vole, půjdeš, Je co? tam kamoš sedí. Já? Sedí. To jsem ještě neviděl po cestě tady. Já taky ne tolik. Viděl Já jsem... zapl kameru, vidíš, že jsme běží na kameru. Ty jo, ty je natočený. Je. Ukáž manželce. Podívej se. Vody. To si nikde nahraje, to ne, že to smažíš. Akorát to nevende do tyho. Do e-mailu to nevleze. Ty Vojtě, jsem čuměl po dřevě, kurva. Můžu to udělat.